Nedělej to. Proč? Kubíku, co ty děláš po zvonění na chodbě? Momentálně jsi se stal třetím žákem třetí kategorie. Pan Pissinger je v 6. kategorii. Víte, co to znamená? Poznáte bič otrokáře? Já se omlouvám, já jsem byl na záchodě. Ale Filipe, tak když mě poznáte, taky bič otrokáře. Ale já jsem nestihl, přestávce, totiž to. Dobře. Vy jste zřejmě s panem Pissingerem kamarádi. Pojďte do první lavice. Oba dva. Ano, jste takový dobrovolníci, samozřejmě. Takže první otázka bude zabezpečovací systémy. Tady máte papír, pane Goutajbl. Napojte se na to. Pane Hoffman, já jsem tady zasvinil, takže tady mám taky papír. No pište. No vymyslete si. Přišel jste pozdě, takže si vymyslete. No jistě, oba vás dobrovolníci. No tak příště, Filipe, mě z vás pár knírek.